A já už ve studiu vítám Danuši Nerudovou, jedničku kandidátky Starostové a osobnosti pro Evropu. Dobrý večer, paní Nerudová. Dobrý večer, díky za pozvání. A je to s námi Filip Turek, lídr kandidátky koalice Přísaha a motoristé sobě. Dobrý večer. Dobrý večer. Cituji, Vít Rakušan dnes řekl na sítích. Já opravdu nechci, aby nás tenhle xenofobní motorista reprezentoval v Evropském parlamentu. A už vůbec nechci, aby tenhle člověk něco říkal jménem České republiky. To mluvil pan ministr o vás, pane Turku. Jak na to odpovídáte? Já na to nějak neodpovídám, protože mně přijde, že to je taková poměrně dost nenávistná kampaň, která mi spíš připomíná úplně jiné politické subjekty a trošku mi to připomnělo, jak po mně jdou lidi z PRO nebo z SPD, takže já to beru spíš, že nám to zvedlo brutálně dosah. Ty reakce všech těch exponentů protější strany, tak jsou v podstatě reakce na rok, rok a půl, dva roky stará vyjádření nebo vytržená z kontextu, takže já na to nereaguji nějak. Tím říkáte, že jste před dvěma lety byl xenofob a dneska už nejsme, nebyl jsem žádným případě jsem v žádném případě nejsem xenofob a myslím si, že kdyby to si lidé přečetli kompletně nebo pochopili, že třeba některé ty výroky jsou vytrženy z rozhovoru, který trval 2-3 hodiny, tak by asi pochopili, když se na to podívají třeba v pořadu Požních, podívají se na celý ten pořad, tak zjistí, že nejsem ani xenofob, ani homofob, ani a nic, co jste, čím, jste, čím jsem nazýván. Jsem bytostný demokrat a mám rád černý smysl pro humor a myslím si, že mám rád i svobodu slova. A je prostě pravda, že jsem kluk z paneláku, takže se občas vyjádřím drsněji a myslím si, že jsem k tomu měl občas i docela důvod. Paní Nerudová mění to právě vyslovené, řečené panem Turkem na vašem názoru, na pana Turka cokoliv? No tak já samozřejmě musím říct, že to nic nemění. Já jsem to velmi dlouho vlastně nechávala bez povšimnutí, protože jsem si myslela, že to je parodie. Já když jsem pozorovala ty sociální sítě a viděla jsem traktoristy a motoristy, tak jsem si vlastně myslela, že to je strana, která je jako parodie. Jo. A pak jsem se začala vlastně na ten Instagram jako dívat blíž. A přišla jsem na to, že ten Instagram je vlastně plný nenávisti, očerňování ostatních. Že ten Instagram je plný vlastně urážek a vysmívání se komukoliv jinému, který má jiný názor, no a proto jsem to už vlastně nemohla nechat být, protože to jsou věci, proti kterým já bojuju celý život a myslím si, že tyhle ty věci prostě do společnosti a na sociální sítě nepatří, protože máme jeden velký příklad vedle nás a to je Slovensko, kam až ta nenávist ve společnosti zašla. Já si prostě myslím, že je potřeba respektovat druhý názor a rozhodně se mu nevysmívat a neznevažovat ostatní, kteří mají jiný názor. Na druhou stranu, když řeknete o někom, že je xenofobní motorista, tak to jistým způsobem může být odpověď, ale taky chápáno jako útok. Navíc to řekl Vít Rakušan. Co chci říct? Navíc to řekl ministr vnitra. Je v pořádku, že ministr vnitra pár dní před volbami říká tyhle věci o komkoliv, kdo je zrovna ve hře? No já myslím, že pan minister se poprvé podíval na ten Instagram a viděl tam věci, ze kterých mu lezly oči z důlku. A já teda musím říct, že on se jako podíval i na fotku z Hospodářských novin, kde jste jakoby vyfocen a mně nepřipadá úplně normální, že máte doma svícny s hakovými kříži. Já mám doma mnoho starožitností, no. To je asi úplně normální. Mám i dýku SS po otci. Neznamená to, máte pocit, že jsem člen NSDAP nebo že jsem pravicový radikál. Já myslím, že můžu mít doma mnoho starožitností a tam zrovna byly vyskládány nějaký trofeje a bohužel tam teda byly dary od mého kamaráda a vůbec se za to nestydím a mám takových artefaktů mnoho, takže bych to asi jako tohle to bych nějak prožíval. Je nutno říci, že normální lidé se neobklupují doma svastikami. Já mám poměrně velký byt a mám tam mnoho sběratelských předmětů, sbírám i stará auta a sbírám artefakty. Pojďme si definovat to, pokud se vám to nelíbí, upozorňujete na to. Co z toho vyplývá? Vyplývá z toho, že si myslíte, že pan Turek nemá kandidovat, nebo z toho vyplývá, že je to typ člověka, s kterým nechcete na normální politické úrovni komunikovat? To je ta klíčová otázka. A nebo je to potom na to říct na policii, tady se hromadí svastiky? Tam se takhle na rovinu jednoduše. Tak já myslím, že tu fotku viděl úplně každý, vyšla v Hospodářských novinách, ale to je prostě chování, které nepatří ani na sociální sítě a nepatří ani do běžné společnosti, protože prostě vede k prohlubování příkopů a vede k tomu skutečně, čeho jsme byli svědky na Slovensku. Takže to není jenom případ pana Turka, to jsou i další narrativy, které se objevují na sociálních sítích. A já musím říct, my jsme dělali celou řadu diskuzí a mě vlastně oslovovali lidé a říkali, nám se nelíbí
chybí ta míra toho hejtu a toho zespěšňování a té nenávistice na sociálních sítích, tak je to vlastně i reakce na to, že oni měli pocit, že se jich jako nikdo nezastaví. Je fér asi říct, že podle vašich sociálních sítí jsou ale lidé, kterým se to líbí a nazývají to úplně jinak, vám ale ta svastika, abych tomu nezůstala nic dlužná. Mm-hmm. Je to tak v pořádku? Nebo jako, to byla nešťastná událost? Staré předměty a že nebo tam je nešťastná událost, že se to zrovna objevilo? To je určitě nešťastná událost, že se to objevilo na fotografii, nicméně za sběratelské předměty se rozhodně nestydím a chtěl bych říct, že ta nenávist teda jde z obou stran a že poslední měsíce zažívám teda opravdu jako vyhrožování, vydírání a trestní oznámení a podobné věci budu řešit pravděpodobně až po volbách, protože já nejsem z cukru, takže mě se to nedotýká, ale i moje blízká rodina teda zažívá poměrně brutální výhrušky a myslím, že to se oba shodneme na tom, že to není takže správné. Na začátek shoda. To se určitě zhodneme. Já jsem mnohokrát i na svém Instagramu, i na Twitteru, když tam máme 170 tisíc lidí přibližně oba dva, tak asi nemůžeme hlídat to, co tam ti lidé píšou. Já jsem opakovaně vyzýval všechny lidi, ať se tohle to nekoná, pokud je to hrubé a tak dále, pokud je to humor, tak to samozřejmě nikdo neřeší. Tak to je právě to o tom, co je humor, co je hrubé, co je únosné, co je neúnosné, o tom by měla být tato debata. Pojďme se podívat na to, jak váš vzájemný vztah vypadá pohledem zvenčí. Prosím, Karolínu Hošek. A dobrý večer. Skutečně je to tak. V současnosti ani v podstatě nejde zapnout sociální sítě, aniž bychom tam viděli některé citace vzájemných útoků těchto dvou výrazných kandidátů a osobností. Pojďte se podívat, co řekla Danuše Nerudová o Filipu Turkovi. Říká, chová se jako velký machr. Říká, Filip Turek chce Evropu bořit. Říká, mně je špatně z jeho demagogie a proruských narrativů, které šíří. Nicméně nutno říci, že ani Filip Turek svoji soupeřku nešetří a říká třeba o Danuši Nerudové, že pro mě je urážka od levicového progresivisty v podstatě podsta, takže si to užívám. Říká, a teď budu citovat opravdu doslova slova Filipa Turka, paní Danuše je opravdu kvalitně blbá. Říká, v žádném případě bych si s ní netykal, ani bych si nepouštěl blíže k tělu. Tolik tedy některé výroky obou kandidátů. To, co říkáte o paní Nerudové, to si opravdu myslíte? Já se omlouvám, ale když někdo řekne, že je třetí, čtvrté, páté pohlaví, tak je to podle mě dezinformace nebo to, co jsem řekl a na to jsem reagoval a myslím si, že to je přibližně rok starý citát. Teda pokud se nepletu, můžu se plést. To, a další věc, pokud někdo Nerudové řekne, můžeme vyrábět auta v roce 2035 z motory, jenom ty motory musí být bezemisní. Abych se rád paní Nerudové zeptal, jak ten bezemisní motor bude koncepčně fungovat. Pane Turku, já se omlouvám, já se pohybuji 16 let v průmyslu a prostě když toho někdo řekne, něco ptala, prosím, pravidla debaty, ano? No. Já se ptám, to, co o paní Nerudové říkáte, to si opravdu myslíte? Já myslím, že už jsem odpověděl. Určitě má své jiné kvality, ale v těch konkrétních věcech, v kterých já jsem reagoval, tak asi jsem reagoval v ten moment, tak, jak jsem uznal. A myslíte si to proto, co jste uvedl? Protože je nositelem těchto myšlenek. Teď jsem uvedl dva příklady, které jednoznačně prokazatelně paní Nerudová opakovaně v různých rozhovorech říkala. A pokud tam někdo cítí nějakou nevraživost, tak to rozhodně není nevraživost nějaká osobní vůči paní Nerudové. Já jsem několikrát byl pozván do společného rozhovoru. Pokud ale o někom řeknete, že je kvalitně blbý, pokud když někdo, budu citovat, pokud pak je to osobní. V každém svém přednesu začne tím, že mě nazve nějakým pokrytcem, který je proruský dokonce, který chce bořit Evropu, který je populista a tak dále. Já na rozdíl od paní Nerudové na všechna hlavní témata voleb mám poměrně hloubkové, myslím si, že i znalosti nějakou připravenost a paní Nerudová se mnou do těch debat nikdy nechtěla jít, tak já jsem velmi rád, že tady dneska můžeme probrat masovou migraci, že tady můžeme probrat klidně migrační pakt, že tady ovšem, můžeme se probrat přenést Green Deal, přes to, co jste rozpoutali proti sobě na sítích. Paní Nerudová, je to mezi vámi osobní? Ne, mezi mnou a panem Turkem to zcela jistě není osobní. Já prostě jen neuznávám a neuznávám styl té komunikace. Myslím si, že každý politik by měl mít nějakou odpovědnost a já ji tam nevidím. Vidím tam skutečně jenom prohlubování těch příkopů a když prostě někdo nemá politický program a celý jeho politický program jako spočívá v tom, že jenom očerňuje své oponenty politické na síti a udělá si z toho skutečně jako politiku, no tak to jen svědčí o tom, že je teda asi chabého nějakého usudku. Já myslím, že i to vyjádření o tom, že by si se mnou pan Turek jako rozhodně netykal, je poměrně usměvné, protože teda asi nemá správné vychování, ale tykání vždycky nabízí žena.
To bylo vytrženo z kontextu, já jsem nemyslel tykání přímo s vámi, to bylo plošně s jako oponenty vašeho druhu, teď jsem to nemyslel nějak jako... V žádném nepřímně. Případě bych si s ní netykal, nepouštěl dovolíte... blíže k tělu, je přesně citát jo, dobře, doslovný. No, dobře. Říct, že na mé tváři tak trošku budí úsměv, protože jako, jakýkoliv věta nebo citát, kterou máme... slyšíme, tak říkáte, že je vytržen z kontextu, tak stojíte si za tím, co říkáte, nebo ne? Počkejte, co mohou vaši voliči od vás očekávat? Budete jim taky říkat, že je to vytrženo z kontextu? Tak říkáte, že tady migrace není, pak říkáte, že je skvělý přímo migrační pakt, takže vy za každou cenu se snažíte zbavit těch témat, těchto voleb, protože v těch tématech, když jste se kdykoliv vyjádřila, tak z mého pohledu ta vyjádření byla až nebezpečná. Takže jsem bohužel se k vám vyjádřil několikrát. Co tak, jak mi to přišlo přirozené. Říká, Přísaha má 70-stránkový program, motoristé mají ideový program, společně máme 7 nebo pět zásadních bodů, na kterých se shodujeme, a je tam Green Deal, migrace a tak dále, a máme mnoho různých expertů na všechna tato témata, včetně 4 plukovníků. Paní Nerudová, promiňte, pane Turku. Ekonomů velmi známých, máme experta na makroekonomiku, na všechny možná témata, a rozhodně to není tak, že by to bylo jako ve vašem posledním videu, kdy jste říkala, že nerozumím tomu, jak funguje Evropský parlament a že má zákonodárnou iniciativu, to má samozřejmě komise. To jsem neříkala. Paní Nerudová, pojďme věcně. Co všechno? To řekla výčtem, co vám vadí tady konkurentovi panu Turkovi? Tak já myslím, že když se podíváme na ty sociální sítě, tak ti traktoristi, motoristi mají v podstatě jako jediný volební program. Ne Green Deal, ne migrace a ne Rudová, to je váš jediný volební program. Ne. Už jenom tím, že to nazýváte traktoristama, já bych chtěla podotknout, prostě klasická urážka Roberta Šlachty. Je to, vy prostě urážíte úplně všude. Teď jste se minulý týden jste viděli vaše výsledky z vašich debat a rozhodli jste se bohužel, že teda začnete, že vezmete ministra vnitra, že si uděláte svodky, že začnete s různými poslanci a tak dále točit nenávistná videa, která teda mají opravdu poměrně brutální dosah a poměrně i teda brutální vliv na to, jak je společnost rozdělená a jaké násilné věci se teď odehrávají na sociálních sítích, násilné v uvozovkách. Takže pravda je to, že poté, co jsme oznámili duel, promiňte, paní Nerudová, skutečně jako jeden muž vystupovali představitelé STANu a bylo to velmi tady osobní vůči panu Turkovi, byl příkladem toho, jak tedy si nepředstavujete tu politiku vy jako STAN. Přezřečené, přes to, co bylo na vašich sítích a na sítích pana Turka, jste tu výzvu, kterou vám pan Turek opakoval k duelu, přijala. Co si od toho slibujete? No tak já myslím, že je potřeba se za ty skupiny, které on konstantně prostě uráží, opravdu postavit. Ne. Tohle prostě není standard, vysmívat se duševně nemocným, nazývat prostě ženy, urážet jiné názory, jako vy máte zřejmě nějakou obsesi pohlavím. Tohle prostě jsou všechno věci, které mě bytostně vadí, jsou proti mým životním hodnotám, které zastávám. Tak byť mi to na začátku připadala parodie na politiku, tak se prostě už toho musím zastat. To už dál takhle nejde. Proč jste přijal to pozvání vy? O co vám jde? Já jsem byl asi 3x nebo 4x osloven nějakým podcastem nebo televizí, že mám jít do duelu s paní Nerudovou, a ona to vždycky nakonec odmítla. A bohužel teda, co jsem tak pochopil, tak opět paní Nerudová se snaží mě spíš bohužel urážet a bohužel měnit ta témata a vysvětlovat, že já jsem teda špatná osoba. Dobře, já asi nejsem ten lepší člověk, možná jsem vyrostl v jiných podmínkách, možná se občas chovám trochu hruběji, a mimochodem ta v politice já jsem 2-3 měsíce a všechny ty výroky, které jste teda citovali, jsou několik let staré a vytrženy z kontextu. A dělat ze mě někoho, kdo je proruský, a dělat ze mě někoho, kdo je homofobní, jo, mimochodem jako jeden z mých nejlepších kamarádů je homosexuál a můžu vás s ním zachuku jako se známy, takže je to trapný. Je to prostě trapný to, co děláte, a myslím si, že všichni to vidí a proto dostáváte na sociálních sítích tak hroznou bídu, že jediné, co vám zbylo, je teďko přijmout ten. Podotkla bych, že ani vám se nutně netleská. Prosím. Ale když dovolíte, vy si nestojíte za tím, co jste řekl před 5 lety. Stojím, ale když vytrhnete. Ale pořád říkáte, že je všechno vytrženo z kontextu. Víte co, tak když mi bylo třeba 25 nebo 15 jsem namaloval kosočtverec na výtah, jo, tak prostě taky bych to asi teď tady úplně nevytahoval. Ale jsou momenty, kdy asi člověk třeba na Twitteru, možná jestli si ty příspěvky píšete opravdu sama, tak vidíte, jaká je atmosféra na Twitteru a na hrubý pytel a tak dále. Prostě když jste v nějakém prostředí, které je vyloženě nepřátelské, což je Twitter, tak se vám vyjadřujete jinak. Pokud vezmete hodinové video o Ukrajině, o Rusku a vytrhnete z kontextu jednu větu a říkáte, že jsem proruský a tak dále, nebo pokud vytáhnete video o Dominiku Ferim, kde mimochodem říkám větu, pokud někdo žije ve stereotypu, že je správné se takhle chovat k holkám, je to špatně.
a vy vytáhnete jenom jednu větu, kde komentuju tu naivitu těch holek, který bohužel s člověkem, který měl takovou pověst, chodili brzo ráno domů a tam čekali, že se nic špatného nestane, a uděláte ze mě tak nějakýho predátora, tak vy prohlubujete tu nenávist v té společnosti. Nechme paní Nerudovou, prosím, zareagovat. To jsou... Prosím pěkně reagovat. Vám prosím. Skutečně připadá v pořádku psát, že Petr Kellner patří do plynu? Promiňte, ale to vám skutečně připadá opravdu, v pořádku? Mně to teda nepřipadá v pořádku. Normálně. Vy normálně jako přebíráte agendu paní Bobošíkový 10-15 let starý. Není to... Já si to co si nepamatuju, to se stalo vám. Já si opravdu nepamatuju, že bych v roce 2014 psal něco na Twitter a co to konkrétně bylo. Ale vůbec nevylučuju, že jsem něco takového napsal. Ale tohle to jsou svodky, které jsou určeny pro moje přátelé v roce 2014. Vy máte strach, co řeknu, že jo? Nechte mě domluvit. Paní Nerudová, pojďme do toho. Začala jste Petrem Kellnerem. Ano, a já bych mohla pokračovat, když jste napsal po tom děsivém útoku na filozofické fakultě, tragickém, tak jste napsal, že celý problém by vyřešilo to, kdyby každý měl zbraň? No, tak já jsem velký zastánce legálně držených zbraní. A myslím si, že kdyby měl normálně člověk legálně drženou zbraň, tak by to byla jediná šance proti osamocenému střelci v ten daný moment, a řekne vám to plno bezpečnostních expertů, že jediný, kdo může rychleji zasáhnout ten moment než policie, je někdo, kdo umí dobře se. A já se ještě vrátím se znovu. Promiňte, vidíte, co se děje ve Spojených státech. Co pan Turek říkal? Obdivuji vás toho, promiňte, že vytrháváte ty věci z kontextu, že jsou to věci, které padají v jiných souvislostech, zmínil tu záležitost s těmi naivními dívkami v souvislosti s Dominikem Ferim. Prosím, reagujte. Jak je to? Já si myslím, že... Je to výběr z hroznů? Jak to je? Je to výběr z hroznů, který zaznívá z těch sociálních sítí, ale znovu opakuju, jako posílat někoho do plynu prostě není vytržené z kontextu. To jste prostě řekla. Ale na tom se asi shodneme, že to není v pořádku. Ne, určitě to není v pořádku. A já, kdybych se podíval teďko zpětně na sebe, když mi bylo 25, tak bych si určitě dal pár facek. No. Možná bychom mohli najít nějaké vaše vyjádření, když vám bylo 25. Pojďme se podívat na to, proč říkáte to, co říkáte. My tu máme sice duel dvou kandidátů, ale zjevně je to souboj dvou světů, a to si můžeme oddemonstrovat i na tom, co má k dispozici Karolína. Je to tak, Danuše Nerudová a Filip Turek, dva rozdílné světy, dva rozdílné přístupy k politice. A tady už jsou další třaskavé, takřka možná detonační výroky. Filip Turek o Danuši Nerudové říká: někdo, kdo věří, že 50 pohlaví a že tady všichni schoříme, můj volič nikdy nebude. A říká také: Prague Pride je pochod deviantů, který reálně poškozuje všechny normální homosexuály. Na to musela pochopitelně reagovat také Danuše Nerudová, která říká: takový výrok fakt není OK. Uráží lidi, kterým záleží na planetě, sexuální menšiny, ale také lidi, kteří se potýkají s duševními problémy. Měli bychom respektovat, že jsou v naší společnosti minority, které mají jiné pohlaví, a měli bychom to akceptovat. Dnešní duel také velmi sledovala média a i ta poznamenávají, že se jedná o takový střet opravdu dvou protichůdných světů. A poukazují také na to, že tento duel bude lákat hodně mladé voliče, protože oba kandidáti jsou velmi sledovaní na sociálních sítích. Filipe Turku, mají vaše názory ohledně deviace, deprese, to, co citovala Karolína, jak je to se vzduchem a tak dál, mají šanci obstát v nové budoucí Evropě? Já si myslím, že v nové normální české společnosti ano, protože já si opravdu myslím, že pokud někdo, já jsem napsal, že dělají ostudu všem normálním homosexuálům. Já myslím, že každý, kdo umí číst, tak chápe, že to není urážka homosexuálu, ale že to je urážka lidí, kteří chodí po čtyřech na Václaváku s maskou psa na vodítku, a ani proti tomu nic nemám, ale trošičku mi to prostě připadá, takže můžu o nich říct, že jsou devianti. Nepřipadá mi, že by to bylo špatné. Mně spíš možná vadí, že třeba i před pár lety oni dostávají prostě na ty pochody ještě poměrně dost peněz. Teď je zrovna je Pride v Německu a chodí tam úplně nazí. A dělají ostudu normálním homosexuálům, a já jsem je nazval na své sociální síti, která v té době byla určena. Je to jejich svoboda, cítíte k těm lidem svoboda, respekt? Určitě cítím respekt ke všem živým lidem a ke I všem živým porům. I k paní Nerudové cítím respekt. Ale určitě cítím respekt i k sobě a myslím, že mám svobodu říci, že tito lidé dělají běžným homosexuálům ostudu, a to jsem tam napsal. Promiňte, ale vy cítíte respekt lidem, které nazýváte devianty?
Mně to není jasné, kdybyste to mohl vysvětlit. Jakože... Já si myslím, že asi jako jestli tady chceme řešit, kdo má, jako kdo udělal kdy nějaký výrok nebo kdo kdy udělal něco horší. Já si myslím, ale vy jste to řekl teď, tak já se vás ptám, jestli. Ale já souhlasím s tím, že jsem to řekl. No, ale jste zároveň řekl, že k těm lidem cítíte respekt a já kladu otázku. Respekt. Takže vy cítíte k deviantům respekt? Můžeme určitě ke všem lidem. Já jsem řekl, že ke všem živým tvorům cítím respekt. A když ním máte respekt, tak proč je nálepkujete, označujete za devianty? Proč mě nálepkujete, že jsem proruský a že jsem populista? Paní Nerudová, nejsou... Když na rozdíl od vás se o těch tématech chci bavit hloubkově a nechci tady vytahovat složky na to, co jste kdy udělala špatně a tak dále. Jako prostě mně to nepřijde úplně jako normální. To. Nejsou tyto názory, na kterými vy se podivujete a rozporujete se, nejsou v prostoru prostě proto, že politici třeba vašeho typu příliš tlačí na pilu v některých ohledech? Já myslím, že v tom prostoru jsou proto, protože se společnost prostě začala nálepkovat. Já jsem velmi ráda, že po dlouhé době prošel poslaneckou sněmovnou zákon o manželství pro všechny, který teda není v takové podobě, jak jsme si představovali. A já myslím, že ta diskuze, která tomu předcházela, vlastně jasně ukazovala, jaká my jsme společnost, protože tam se vlastně vedly diskuze a ti lidé se označovali takovými názvy, že já jsem si připadala, že to vlastně ani snad není z 21. století. Tak to myslím, že je obrázek jakoby naší společnosti, jsme konzervativní a nové věci prostě přijímáme velmi těžko. Já myslím, že tady přijímáme velmi těžko, ale mluvíme o věcech, které nebyly tady standardní. Najednou se tváříme, že tak mají být standardní. Rozhodli jsme se, že budeme podporovat to, kam se svět vydává. Není já bych ten řekla... tlak, ten směr, rozumíte? Když chápu, kam míříte, To není moc. Já si prostě myslím, že je dobře, že jsme narovnali práva a že teda ještě nemáme rovná práva pro všechny a že jsme někde jakoby na půli cesty. Myslím si, že bychom měli respektovat rozmanitost a diverzitu. Země, které to udělali daleko před námi, tak se tam nic jako závažného v těch zemích nestalo. Nerozpadly se tradiční rodiny, nezměnila se tam kultura, ti lidé tam normálně spokojeně žijí. Čím si vysvětlujete, že Filip Turek s těmi názory, které tedy na tyto věci kulturní má, že vyhrál u studentů, studentů, středoškoláků, ty volby. Tam se, mám tady před sebou průzkum, 23 000 skoro studentů, první vyhrál Spolu, druhý byl Filip Turek, pak Piráti a pak teprve vy, která se snaží s těmi mladými pracovat. Čím si vysvětlujete, že tohle rezonuje mezi těmi prvovoliči, o které vám jde? Tak asi se jim třeba líbí auta, to má společná vlastnost, mně se taky líbí hezká auta. To znamená, myslíte si, že nejsou schopni vyhodnotit ale určitě jsou schopni, situace? Určitě jsou schopni samozřejmě vyhodnotit všechny faktory, ale jenom ty jejich preference na tom žebříčku jsou prostě někde jinde. Chcete oba mladé voliče, možná je bavíte, pane Turku, není to spíš o tom, že je bavíte, než o tom, co říkáte o světě? Já si myslím, že to je o tom, co říkám a možná právě proto mám i tolik různých jako dva pravidelné pořady, kde právě se hodně třeba vyjadřuji i k tomu, že jsem samozřejmě pro rovná práva v určitých ohledech a nemám nic proti homosexuálům a myslím, že moji příznivci to všichni vědí, akorát když potom se někdo snaží vytrhnout věci z kontextu, udělat ze mě homofoba, udělat ze mě rasistu, udělat ze mě xenofoba, tak se to prostě nepovedlo. Samozřejmě určitě jsem udělal plno neopatrných a blbých výroků, ale ono, když máte tisíce hodin rozhovorů, tak samozřejmě těch výroků padne mnoho. A kdybych já měl jako vytahovat opravdu jako všechno špatně, co kdo udělal v minulosti, já jsem do politiky vstoupil, protože se mi nelíbí ta politická situace, vstoupil jsem do ní před pár měsíci. A protože se mi nelíbí, kam směřuje Evropa, nelíbí se mi témata, ke kterým se vyjadřuje paní Nerudová, jakým způsobem tito politici chtějí tato témata řešit. A to je pro mě hlavní téma. To jestli jsem někdy se porval, nebo jestli jsem udělal něco špatně, já jsem prostě asi z jiných poměrů, nejsem ten lepší člověk a bohužel prostě určitě jsem udělal mnoho chyb, ale jako nejsem xenofob, nejsem homofob a tyto výroky já bych si rozhodně nechtěl nějakým způsobem jako... Poslední věc, abychom věděli, kde nevyhranit. Já na to musím jako reagovat. Tak děláte si ty sociální sítě sama, nebo je nesledujete? Kdy neustále se tady vytahuje, z jakých sociálních poměrů jako pocházíte, to je opravdu velmi komické. Ne, já se nevytahuji, já jenom říkám, že každý má nějaké své chyby, včetně vás. Vy jste nervózní, že mě fakt nenecháte domluvit? Nechte mě prosím pěkně domluvit. A no, že si nás nevšimnout, že na sociálních sítích prostě adorujete pana Jonáka, který nechal prostě zabít svoji ženu. To je prostě galerka a promiňte, galerka do Evropského parlamentu nepatří.
Galerka, když jste mrtví lidé ve stanu asi patří do Evropského parlamentu. Potom, co jste rozkrádali Zlínský kraj, tak jste se potom pustili na celorepublikovou úroveň a chcete ještě evropskou, jo? Nebo chcete další lampu z koně, nebo chcete koupit další obraz za 430 tisíc. Já bych podotkla, když jsme u té minulosti, paní Nerudová, je ve stanu jako ode dneška. Já vám gratuluji tedy k tomu, že jste dostanu. Já vám taky gratuluji, že jste vstoupila do této skvělé mafiánské struktury, když vám tam umírají lidé jenom protože jsou vyšetřování, tak co jste to za mafie? Jestli na tohle ještě můžu reagovat. To je opravdu úsměvné. Já myslím, že hnutí STAN jako se finančně očistilo takým způsobem, že kdyby tak postupovali ostatní strany, tak tu máme politickou kulturu jako v Dánsku. A musím říct, že je poměrně komická, že to zaznívá od člověka, který kandiduje za stranu, již sponzoruje lichvář a obchodník s chudobou. To je opravdu komické. Dobře. Pane Turku, vrátím-li se k tomu základu, k té kulturní neschodě mezi vámi. Jak by měl vypadat tedy, jak by měla vypadat Evropa, Česko za 20 let? Já se k tomu vyjadřuji často, že si představuji návrat k trhu, potlačení Green Dealu, potlačení likvidace průmyslu, protože průmysl je můj život. Já miluji auta samozřejmě, miluji všechno kolem toho. Myslím si, že bychom neměli dělat zásahy do vůbec jako výroby a tak dále. Tomu se dostaneme, emisní ale povolenky. Já se to ptám po těch válkách, které jsme tady zmínili, LGBTQ+, a tak dále. Jak to má vypadat tady? Máme to zakázat, zastavit? V žádném případě nic nemáme zakazovat, ale nemáme to preferovat. Proč máme dávat peníze na Prague Pride, když sami lidi mají jako své vlastní takže problémy? Takže za 20 let už byste ty já bych, já si Prague myslím, že je problém všeobecně s existencí neziskovek a s čerpáním a s dotacemi. Takže neměli by to být neziskovky. No, paní Nerudová se směje, já si prostě myslím, že to jsou věci, které škodí té společnosti a že lidé potom jako nemají na vlastní bydlení a už dneska, když se podíváte, jsme zadlužení do 50. let reagovat na ty neziskovky, to je fakt komické, jako spousta neziskových organizací prostě provozuje hospice, provozuje denní stacionáře, prosím vás, doplňte si fakt vzdělání, to je prostě neuvěřitelné. Určitě, kdo si myslíte, spousta těch, horskou službu bych spousta, určitě nerušil, spousta to se těch neziskových organizací prostě vím, supluje stát tam, kde ten stát není prostě schopen vykonávat nějakou službu a tímto způsobem degradovat práci těch lidí, kteří tam velmi těžce pracují. To teda opravdu si myslím, že rozhodně není na místě. Míříte do evropských voleb, oba vaše rozdílné názory na ta velká zásadní témata známe, ale pojďme si je shrnout, než je podpoříte dalšími argumenty. Karolíno, prosím. Je to tak, tady vedle mě už vidíte znázorněné, jak diametrálně odlišné pohledy na některé zásadní témata mají oba kandidáti. Zatímco Danuše Nerudová s většinou klíčových témat poslední doby, jako je Green Deal, zákaz spalovacích motorů nebo třeba omezení práva veta, souhlasí, byť tedy někdy s výhradami, tak Filip Turek potom ve všech případech vystupuje razantně proti. Pojďme si to teď ilustrovat na některých výrocích. Danuše Nerudová říká u Green Dealu, že ho nevnímá jako hrozbu, ale jako příležitost. O migračním paktu říká, že ať si demagogii okolo migračního paktu straší, kdo chce, Evropě a Schengenu pomůže. A co se týče pomoci Ukrajině, tak říká, že bychom měli vytrvat v pomoci. Teď už výroky Filipa Turka, ten ke Green Dealu říká, že být klimaticky neutrální je komické slovní spojení a Green Deal by nejraději zrušil. Co se týče migračního paktu, tak ten považuje za jeden z nejtragičtějších zákonů, na kterém se Česko podílelo. A k pomoci Ukrajině pak říká, že špatné příměří je lepší než dobrá válka. Filipe Turku, je za vaším postojem ke Green Dealu úplně původně ta vaše láska k výkonným vozům? Tak určitě je to něco, v čem se poměrně dost celý život pohybuje, takže vidím, jak se zmrzačil automobilový průmysl, ale díky tomu, že... A stačí to pro začátek debaty o Green Dealu? Počkejte, já jsem kritizoval tuto zelenou politiku někdy v roce už 2008, kdy jsem opravdu ještě neměl mnoho rozumu, ale měl jsem dost rozumu z toho, že opravdu vyrábět hybridy a vyrábět auta s eurem potom od roku 2009 eurem 5 a 6 prostě znamená, že ta auta budou velmi poruchová, že nebudou mít dlouho
dlouhou životnost a nepřišlo mi logické, že to má potom nějaký vliv na ekologii. No a ono nemá, oni ty emisní stopy těch aut se dají samozřejmě změřit a Euro 6, Euro 7 už jsou vyloženě destrukční pro ten automobilový průmysl. Já vím, že paní Rudová se v automobilovém průmyslu vyzná určitě líp. Já se musím jako strašně smát, protože já jezdím hybridem jako poměrně dlouho, poruchu jsem nikdy neměla a nemyslíte, že o tom, jestli si zákazník koupí hybrida, by měl rozhodnout ten trh? Měl. Tak proč tedy říkáte, že proč je potřeba zakazujete jako toto zakázat? Aut a jako, protože jsou poruchové. No, jsme u toho trhu. Protože jsou poruchové běžné auta. Paní Nerudová, vy jste se nechala vtáhnout do této debaty a přirovnala jste automobily k chytrým telefonům, které taky dřív podle vašich slov byly drahé a nikdo je nechtěl. Dostat to schytala, protože tam chybí ten tlačítko. Oni taky neprodukovali CO2, že jo, ty tlačítko. Nemyslíte, že výroba telefonu berete to přirovnání zpátky? Umíte to vysvětlit lépe? Berete tohle přirovnání samozřejmě, že to umím vysvětlit. Neberu ho zpátky, protože když se podíváte, jak skončila Nokia, ta taky skončila s tlačítkovými telefony. Zakazovali někdo? Protože chtěla prostě couvat zpátky, ale mě vlastně jako překvapuje. Vy jste jezdil s rychlými auty, že jo? Jezdil jste jako hrozně rychle, takže jako umíte řadit dvojku, trojku, čtyřku, pětku v autě. A teď vlastně nám tady říkáte, že máme jako couvat, jako vy ne. S těma svýma hezkýma autama prostě chcete zařadit zpátečku a jezdit po zpátku, to je to, co říkáte, že tady máme dělat. Tak a víte, že ty evropské automobilky, které na to dokonce i vsadily na tu elektromobilitu, kvůli ESG a kvůli všemu možnému, tak teď říkají, že už nebudou dělat třeba nástupce, že třeba Mercedes EQS už nebude mít nástupce, že Mercedes nezvládne v roce 30 přechod na elektromobilitu, že není zájem o ta auta, že se dává 30-40% sleva. No vidíte, že prodeje, a Fiat, že třeba říká, že v roce 2027 už bude vyrábět čistě elektrické. Tak to bychom měli pár reklam automobilů. Kam, pojďme se posunout. Auta, protože s tím Eurem 7 není možné vyrábět benzínová auta za normální cenu a proto všechny automobilky patří mezi 6 velkých korporací a dříve jich byly stovky. Prostě dívejte, ale jako to má nějaký důvod. Musíte se na to dívat jakoby v tom větším obrázku, že jo? My se tady pořád jenom točíme jako o tom, Detroit, že vy prostě máte rád jako auta. Já mám taky ráda auta, ale zároveň nebráním, když prostě vznikají nějaký nový, tak aby vznikaly. Ano, teď nejsou moc konkurence. Na druhou stranu je tady ta restrikce, o tom přeci nebudeme diskutovat. Restrikce je na spadnutí, co se týče ale tam spalovacích motorů. Tam je to znovu otevření, ale prostě tam vlastně myslíte, samozřejmě. A když si myslíte, že se ochladí ta planeta díky tomu, že jsme teda zdestruovali ty automobilky? Pane Turku, vy máte fakt strach, co řeknu, nechte mě prosím domluvit. Zase jste mi skočil do věcí. Já jsem jak ve škole tady. To je fakt jako... No, my tam máme tu dvouletou lhůtu, za 2 roky se má ta směrnice znovu otevřít a celé, co já říkám, tak pojďme tady tu emotivní vyhrocenou diskuzi, prostě pan Turek má rád starý auta, mně se zase líbí hybridy, tak pojďme tu diskuzi vést na základě nějakých faktů a racionálně, prostě bez emocí, když se ukáže, že to prostě není životaschopný, no tak se to bude muset změnit, ale je to za 2 roky, tak že mezi tím přijde o práci tak třeba počkejme. Několik set tisíc lidí v České republice, nebo několik milionů, 13 milionů 800 tisíc rodin tak. V Evropě. Že bude mít problém. Pane Turku, prosím vás, myslíte, že Mercedes, kolik pracuje lidí v autoprůmyslu v České republice? Několik set tisíc je závislých i na těch subdodávkách. Máte přes 100 tisíc těch zaměstnanců, ale vyrábíme tady subdodávky. Debata o Green Dealu začíná končí u aut. Tohle je ilustrace. Jestli dovolíte, já na to musím reagovat, protože on pan Turek není ekonom a vůbec nechápe, jaký je stav trhu práce. Ty lidé se automaticky překvalifikovávají. Ti lidé nepřijdou o práci. Součástí Green Dealu je vznik 1 milionu zelených pracovních míst. Náš trh pracovní je tak vysátý. Viděli jsme to. Dobrá, zeptám se, promiňte. Viděli jsme to v covidu, když zanikly, když byly zavřený hotely, tak prostě ty lidé na tom trhu práce byli okamžitě vysátí do jiných sektorů. Takže toto je ta poslední věc. Ale tak to by byla katastrofa, ale pro naší zemi, kdyby skončil autoprůmysl, na tom se asi shodneme, to si nepřejeme. Podívejte, já jsem schválně Já se zeptám jinak. Paní Nerudová, rok 2035. Když zjistíte, že to nemůže fungovat tak, jak si ti před vámi to naplánovali, budete hlasovat pro to, aby se to posunulo, aby to dostalo ráci? To je ta klíčová otázka. No tak samozřejmě, když mi říkáme, ale chceme dopadovou studii, chceme prostě fakta a čísla, které mnohdy vlastně nejsou těm europoslancům předkládány, tak ať
tato fakta a čísla se předloží a pak se o tom bavme. A budete se o tom bavit, a to mě zajímá, i klidně s panem Turkem, když budete oba v Europarlamentu, protože o to je politika. Jestli jste schopni o tom racionálně tak třeba vy dva hovořit. Upřímně, já jako první, s kým o tom určitě budu mluvit, tak budu chtít vědět stanovisko Škodovky, budu chtět stanovisko dalších výrobců, sdružení výrobců v automobilovém průmyslu, protože i oni jsou hráči, ale já jsem schválně donesla, protože se tady pořád točíme v kruhu, donesla jsem, to je strategický materiál, kde se prostě nedočtete, chceme zrušit Green Deal, kde jsou vize do roku 2029. První bod je od Green Dealu k Industrial Dealu, prosím pěkně, to je program starostů. Druhý bod, máme v programu předvídatelný právní rámec a třetí bod je, že potřebujeme silné zastoupení ve výborech v Evropském parlamentu. Tak já opravdu nevím, o čem tady mluvíte. Tady se nemluví nic o tom, že to je potřeba zrušit. Vlastní Volkswagen, jo? A ne, je potřeba zrušit. Pane Turku, pojďme nechat k vaší dalibosti, ale je ta auta, pojďme to posunout dál. Vývoj nového modelu auta trvá třeba 3 až 8 let, a vy pokud nedáte jasná pravidla dopředu a pokud to Euro 7 přišlo velmi rychle, ještě se měnilo v průběhu a vypadá to, že... Ale proto teď říkají už, to pro Boha neměňte, nechte to tak, nechte to běžet. Ale oni nedokážou přejít na to strategické bylo prohlášení, pane Turku, že to je převýchova lidí. Mm-hmm. Vadí vám převýchova lidí jako taková? Ano, tak Ursula von der Leyen, když představovala Green Deal, tak řekla, že emise musí být tak drahé, aby to převychovalo, aby to změnilo chování všech lidí. Změnilo chování. Já bych chtěl zůstat vychován tak, jak jsem, i když možná to podle není některých dostatečně, tak já opravdu bych rád zůstal u normální ochrany přírody. Ale nemá se nic změnit. Víte co, někdo má klimatickou úzkost, já mám ekonomickou úzkost a mám úzkost o naší budoucnost. Prostě pokud my se staneme zeleným skanzenem a všichni tady dobrovolně schudneme, protože si myslíme, že tím ochladíme planetu, já tomu prostě nevěřím a já si myslím, že takto bezohledné zacházení s průmyslem a s jeho zaměstnanci je prostě do nebevolající. Takhle je to řečeno, promiňte, Green Deal musíme brát jako příležitost, to říkáte vy, ne jako ohrožení. Jak o tom budete přesvědčovat lidi typu pana Turka a jeho voličů? Tak já myslím, otočíte to kormidlo? Já myslím, že ta fakta jako mluví jasně, jako ta dohoda je celosvětová, Pařížskou dohodu podepsalo 195 států, když se podívám, tak 90% největších znečišťovatelů jsou účastní, podepsali a mají ten net zero emission závazek, prostě Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty, Indie, jenom pro vaši informaci, Indie do roku 2030 počítá, že bude mít jenom elektrické autobusy, UK, Čína, Spojené státy, Čína investuje 90% všech investic do čistých technologií. Nevšimla jsem si, že by se z Číny stával skanzen. Já vím, naopak. Ale já jsem se ptala, jak budete o tom ty lidi nepřesvědčené a vyděšené přesvědčovat. Podívejte, protože nemáte na to ani rok, ani dva, natož 10. Jak je přesvědčíte? Co jsou ty argumenty? No podívejte, já je hlavně nebudu strašit, jo, protože pan Turek tady vlastně vyvolává strach v lidech. A pak jim nabízí jakoby to jednoduché řešení, že jako zruší Green Deal. On se totiž takhle choval v biznisu, že jo. On má svůj biznis postavený na zoufalství lidí, v kterých vyvolává strach, a pak jim prodává stroje, které vyléčí rakovinu, anebo knihu, která doporučuje pít savo. A já bych jenom chtěla říct, že... Já bych chtěla říct, že v biznisu se to nazývá. Zemřela mi biznisu matka a já se jsem zjedl autorská práva na knihu, kterou ona napsala. Necháte mi prosím domluvit. Biznisu se to nazývá jako šmejdství a prodej cihrnců, jak se to nazývá v politice, nevím. Teď reagujte, protože to je vážná věc. Tohle je, bohužel, i já jsem četla o tom, co jste prodával. Bohužel, já jsem to neprodával, já jsem bohužel po smrti mojí mámy, tragické smrti, jsem se snažil pomoci mojí sestře a oni mají nějakou EZO představu o světě, měli nějakou EZO představu o světě a já jsem pomohl založit SROčko, v kterém jsem byl. Ne, vy jste vydal napsán. knihu. Já jsem zdědil po smrti mámy autorská práva na tu knihu a sestra dělala dotisk, takže jsem tam uveden, ale já jsem tu knihu ani neviděl. Jsem se teda zjišťoval a není tam teda napsáno nic o právní konsekvence, ale... paní Nerudová, víte o tom, že by to mělo právní konsekvence, že někdo se, pana paní Nerudová, Turka za to zažaloval, nebo vy... Můžete mě nechat domluvit? Ptám se, paní Nerudová. Abychom to spláchli, toto téma. Redátorské časopisy, prostě vy máte, vy jste celá fake. Promiňte, ale to je trošičku jiná hra, ptám se. Ne. Něco jste zvedla, co s tím uděláte, co tím chcete říct? No já tom jako...
považuji především za extrémně nezodpovědné, jestliže jste. Já považuji za nezodpovědné knihy. Vytahovat fámy. Já mi, taky nevytahuji, co jsem se doslechl o vašemu manželovi a vašem synovi. Pane Turku, prosím, stala jsem se paní Nerudové. Moji zemřelou mámu, tak to se omlouvám, ale tahle diskuze trošičku už jako ztrácí. Jako promiňte, co jste tím chtěla říct? Já jsem zdědil autorská ten závěr. Práva knihy, pane Turku, promiňte, teď mluvím já, ptám se paní Nerudové. Co jste tím chtěla říct? Krátký závěr, prosím. Já ani neslyším z režie, co mi řekne. Já musím říct, že mě přijde úplně neuvěřitelné, že si někdo, kdo je v tiráži knihy napsán jako vydavatel, myslí, že snad nenese odpovědnost společenskou za to, co to vydává. Společenskou, ne právní. Společenská odpovědnost, tak jestliže vydávám knihu, kde se propaguje, že na autismu se má prostě pít savo, tak snad mám nějakou společenskou odpovědnost. Nebo že se tam říká, že tam Hulda Clark, máte která... na hodně času po tom, co jste... Hulda Clark, která prostě říká, že když máte... Když jsme domluvit, paní Nerudovou, hned vám to dám, pane Turku. Hulda Clark, která říká, že na rakovinu funguje nějaký zaper a sama potom umřá na rakovinu a vy prostě těžíte ze zoufalství lidí, kteří mají rakovinu a prodáváte jim za 150 tisíc příště. Říkáte, je to odsouzení hodné. Budete pana Turka za to pohánět k soudu? Poháněl ho někdo k soudu? Já myslím, že ho budou pohánět ti, kteří se toho samozřejmě napili. Prosím, byste chtěl reagovat? Já jsem řekl jasně, že to je kniha, kterou napsala moje máma, která bohužel tragicky zemřela. Každé případě je tam napsáno cokoliv takového, jako tak shodneme si na tom, že je to riskantní jako tohle vydat. Já jsem tu knihu nečetl. Já opravdu jako nevím, pak co je riskantní vydávat něco, co jsem nečetl. Počkejte, tu knihu vydávala moje máma, v průběhu zemřela, jsem sdělil autorská práva a moje sestra, která chtěla pokračovat v jejich EZO aktivitách, tak si přála tu knihu vydat. Já vydávám knihu, pojďme ukončit tu debatu. Legenda, můžete si ji koupit na www.filipturek.cz a tam se dočtete, co já ve skutečnosti dělám. Živím se celý život restaurováním aut, obchodem s auty a tak dále, takže mám import náhradních dílů na vzácná auta. Na rozdíl od vás jsem nedělal nikde v žádných predátorských časopisech, nebyl jsem obviněn z plagiátorství. Ta firma teda, co prodávala tyto přístroje, dostala dvě pokuty za vitamín C a D, který prodávala za 250 korun a za prošlý popisek v e-shopu dostala pokutu. Dvě pokuty tak dostala tady ta firma, v které pojďme, já jsem pojďme, ano byl máme napsán, málo času, ale není to, že pojďme já bych něco takového prodával. Zpátky na trať, když dovolíte. Jako mě tragické chtěla události jsem, abyste si to vysvětlili. V mojí rodině, tak myslím, že tak obávám, to nebylo postaveno. Bylo to tak Filipe Turku, Dan Šerová, tak se to nestalo. Ale paní Nerudová přejala. Já to musím. Pokud jste si nemysleli, že je to osobní, tak teď už to mezi námi osobní. Já musím samozřejmě komentovat, protože pan Turek není schopen vysvětlit, že vydával knížku, teď říká, že ji nečetl. Já bych si přečetla knížku, kterou bych vydávala a vysvětluje nám tady, že nemůže za svoji sestru a přitom byl majitelem a jednatelem společnosti, která to prodávala. Zároveň vám to vrátil to prostě skrze ty predátorské časopisy, které zmínil, aby to nezapadlo, kde jste zase se dostala do situace, kterou jste neodkontrolovala vy, jestli to chápu správně. Zmiňuji ty predátorské časopisy, když už to neodkontrolovala. Ale se tu situaci, dá se to tak říct. Jako dobrá, od té doby co se tam žádné publikace neměla. Pojďme k tomu, co je podstata věci. Evropské volby, migrace. Filipe Turku, když se vám nelíbí to řešení Evropské unie, co navrhujete? Stručně, krátce, jasně. Počkejte, myslíte, migrační pakt je problémový v tom, že my jsme se vzdali možnosti jako Česká republika hodnotit nebo rozhodovat o tom, kdo bude nebo nebude žít na našem území. A kdyby migrační pakt platil v roce 2015, tak bychom buď museli platit mnoho desítek miliard jako odškodné neboli výpalné, vy tomu říkáte solidarita, a nebo bychom museli přijmout 70-80 tisíc migrantů. A já si myslím, že my bychom neměli nést tu zodpovědnost za špatnou sociální politiku Německa, neměli bychom nést ani zodpovědnost za koloniální moci západu Evropy, které bohatly na kolonizování Afriky. Dobrá, říkáte, co bychom neměli. Já se ptám, co bychom měli. No odmítnout ten migrační pakt. Odmítnout migrační pakt a další krok? No další kroky jsou zajištění vlastní cizinecké policie, která není sloučena s normální policií, která je silná. Máme tam na to samozřejmě plno bezpečnostních expertů. Je to téma Roberta Šlachty a několika dalších plukovníků ve výslužbě, které máme v naší politické straně, která je součástí naší koalice. Já nevím, čemu se směje paní Nerudová. Vy se smějete, v každém případě tady padají řízení. Nechme domluvit pana Turka. Ano, určitě bychom byli proto, abychom azylová řízení řešili v zemích třetího světa. Takže jste už na lince, klasický super, britský model nebo dánský model.
do budoucna jako Česká republika bychom to chtěli řešit, ale mělo by to zůstat na národních státech a bohužel není možné, aby jako Evropská unie to řešila jako celek, protože pak my poneseme tu zodpovědnost, jako to teď říkal francouzský premiér, že konečně přemluvili ty hloupé, nebo ne hloupé, ale ty východní státy Evropy k tomu, aby nesli tu spolu zodpovědnost. To bylo řečeno v rámci předvolební kampaně ve Francii, ale bylo to řečeno. Paní Nerudová, reagujte. Tak já jenom musím říct, že zaplať pán Bůh, že ten migrační pakt byl schválen, protože nemáme kontrolu nad tím, kdo se tady pohybuje, viz obrázky z Německa a z Francie. Potřebujeme zvýšit ochranu vnějších hranic, kterou ten migrační pakt přináší. Potřebujeme zrychlit azylové řízení a lépe kontrolovat ty lidi, kteří sem přichází. To všechno ten migrační pakt. A proč jsme pro něj tedy nezvedli ruku jako česká vláda, paní Nerudová? Já vysvětlím velmi ráda, protože to, co česká vláda navrhovala v rámci předsednictví v červnu 2023, bylo tak trošku něco jiného, co potom dobrá, šlo ale říkáte, mluvila jste teď o tom aktuálně schváleném paktu, ano. Říkáte, že je to dobrý nástroj. Ne, to je začátek. Já mluvím o tom, že to je začátek. V trialogu se ten pakt změnil, proto se Česká republika zdržela, nehlasovala pro něj, ale byla konstruktivní, že nebyla proti, právě proto, že teď máme otevřené dveře, nemáme žádnou kontrolu. A ten pakt má 2 roky odklad, začne platit až v roce 2026 a my prostě musíme začít kontrolovat co nejdřív ty lidi, kteří sem přichází. A já jsem ráda, že se shodneme, že říkáte, že to azylové řízení musí probíhat ve třetích zemích. A to se teď děje. To je ta iniciativa Dánska. Už je 19 členských států s tím souhlasí. A já budu velmi ráda, když ve velmi krátkém časovém okamžiku tady toto vznikne, že třeba v Evropském parlamentu to bude první agenda. Jedna z prvních agend, o které bude Evropský parlament hlasovat. Dobrá, to máme migrační pakt a já si myslím, že k širším tématům už se nedostaneme. Zeptala jsem se vás na to v průběhu rozhovoru, tedy teď se zeptám vás obou. V případě, že byste se oba například dostali do Evropského parlamentu, budete schopni o důležitých věcech, které se týkají nás, voličů, kteří vás tam posílají, se dohodnout? Nacházet u sebe vzájemně nějakou politickou podporu? No tak ta primární... Jste schopná mluvit s lidmi typu pana Turka, protože jako europoslankyně možná budete muset? Jste schopen vy, pane Turku, poslouchat dámu, jako je paní Nerudová? Tak já myslím, že už jenom to, že jsem šla do té diskuze, protože už jsem považovala za neúnosné, co se děje, to vysvětlit, tak svědčí o tom, že já jsem schopná a ochotná s panem Turkem komunikovat, ale chtěla jsem říct jenom to, že primárně ta podpora vzniká v těch evropských frakcích a že ono velmi záleží, v které té evropské frakci ten poslanec je. To je ta hlavní síla. To je ta hlavní tak, síla, která pro nás, že kdyby například Alexandr Vondra se nedohodl ještě v jiných frakcích s jinými lidmi, za což jste ho kritizovali, respektive Piráti ho kritizovali. Já ne. Tak možná Euro 7 vypadá jinak, to jen podotýkám. Pane Turku, pokud byste se dostal do Evropského parlamentu, konsenzus je cesta, debata je cesta. Jste schopen diskutovat s lidmi, jako je paní Nerudová? Já si myslím, že paní Nerudová nemá v těchto věcech jasno, v těch tématech pokaždý říká něco jiného. My jsme ji slyšeli na superdebatě, že říkala, že žádní migranti tady nejsou. Pak říkala, v České republice nejsou žádní migranti, jste máte dobrý přehled. Já už to nechci opakovat. Skutečně v té debatě měla paní Nerudová mylně, ale to je potřeba říct, že jste ve špatný moment. Byla jste jinde. Ne, já si myslím, že tam těch průsečík tam bude velmi málo jako možnosti asi komunikovat s takovým člověkem. A chování, vzájemné chování, to, co se teď demonstruje v kampani, to je realisticky možné, že se změní, protože slibujete, že se nezměníte, když se dostanete do Evropského parlamentu, tak se jen ptám. Tyhle ty osobní útoky od někoho, kdo má takové máslo na hlavě a takový aféry za sebou, si myslím, že je prostě jenom kopání. Tady prostě number one obraz od Petra Kvíčely, od vašeho kamaráda za 423 500 korun od jako peněz daňových poplatníků. Stejná otázka. Jako, myslíte, že je jakákoliv reálná možnost, že váš manžel, si můžete spolu sednout zakázky univerzity za 270 000 týkajících se této země k jednacímu stolu a vzájemně se respektovat a poslouchat? To je opravdu šílené. Jenom pro představu. Já myslím, že k jednacímu stolu politik musí mít ochotu si sednout a já už jsem jasně řekla, že ten, kdo je zvolen v Evropském parlamentu, tak musí spolupracovat a my jasně deklarujeme, že nejdeme do parlamentu říkat ne, ne a ne, ale jdeme skutečně vyhledávat jako spojenectví a věci tvořit a že vlastně chceme, aby
aby i ten občan v tom nejodlehlejším regionu v České republice pocítil to, proč, nebo ty výhody z členství Evropské unie, takže to předpokládá komunikaci. Děkuji vám za tuto byť vyhrocenou debatu, za to, že jste do ní přišli, a přeju vám hodně štěstí oběma. Mějte se hezky. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. A my budeme hned po reklamě pokračovat v debatě s politologem Lukášem Valešem a komentátorem CNN Prima News Martinem Šmarcem. A pak budeme pokračovat také v sérii předvolebních rozhovorů. Přivítám Libora Vondráčka ze Svobodných. Zůstaňte na CNN Prima News.